Ahoj děti. Pojďme pokračovat na straně 44, nadepsané C14 a pokračovat budem druhým cvičením. Vidím na začátku dost dlouhé zadání, tak pojďme si ho společně přečíst. Vybarvi jednu polovinu žlutou a druhou polovinu červenou barvou. Tak máme tady geometrické tvary: kruh, čtverec, trojuhelník, ještě kruh a tady máme obdélník a ještě jeden obdélník. Máme je tečkovaně rozdělené na poloviny, čili na dvě stejné části a jednu mám vymalovat žlutě a druhou Červeně, žlutou barvou, červenou barvou. No a teďka si říkám, že to klidně vlastně může být obráceně. No, takže vy máte různé možnosti, jak to vybarvovat. No a podíváme se asi hned na řešení. Tak, takhle by to mohlo být, ale když ty poloviny otočíte, tohle bude červeně, tohle bude žlutě, tak to je také dobře. Takže se dejte do práce a prosím, Ať je vidět, že toto cvičení vymalovává prvňák, který už je na konci školního roku nepřetahovat.